No, tak jsme opět tady. OK, takže, dobrý den dámy a pánové, už ani nevím, jaký mám rád pozdrav, jak jsem to netočil. Dobrý den dámy a pánové, já vás vítám u nového videa. Konečně máme nové video. Tyva, já ani nevím, jak mluvit, reálně, víš co. Takže, máme tady nový video. Jupí. Dneska si povíme, proč nevycházely videa, co se bude dít nadále, co se vůbec všechno dělo a tak, takže jdeme na to. Asi bych začal tady úplně tím, proč nevycházely videa. Každopádně tady to video berte jenom jakoby nějaký apology, informativní video. Něco do tohohle kontextu prostě. Chtěl jsem říct jenom, že prostě proč nevycházely videa, je to prostě tím, že za prvý vůbec nebyl na to čas. Jako v jednu chvíli vůbec na to nebyl čas, jelikož prostě byla škola, že jo? A já jsem prostě potřeboval nějak své známky udržet, aspoň abych prošel do druhého ročníku, prostě víš co, takže prošel jsem, takže je to všechno v klidu. Druhá věc je asi taková, že dejme tomu, že kvůli té škole tak jsem nějak ztratil motivaci prostě na to vůbec jako něco natáčet, jelikož chápeš prostě, přijdeš ze školy, jsi unavený, jo, nemáš náladu na nic, plus ještě já to mám tak, že jelikož já jsem prostě týden, nemám přístup ke svým počítači, tak ani nemůžu nic tvořit, což mě na tomto nejvíc asi štve, že nemůžu nic tvořit prostě. Víš co, přijdeš ze školy, jo, jsi unavený prostě, jo, a jako chceš si odpočinout, třeba možná bys natočil nějaký to video, jenomže tady je prostě problém takovej, že ten další den budeš prostě psát několik písemek, víš co, a to není to moc dobrý prostě s tady tím pocitem natáčet. Jo, jinak, že se omlouvám, chtěl jsem na začátku videa se omluvit. Jsem trošku nachcípaný, nevím absolutně, kde se to stalo. Máme doslova 6. července a já prostě jsem nachcípaný. Já fakt nevím, jak se to povedlo prostě. Takže to je asi tak, plus hlavně na videa jsem měl čas pouze vždycky jenom o víkendu, jelikož o víkendu. Ještě taková rychlá vsuvka, zapomněl jsem dodat, že mám druhý YouTube kanál, kam bude vycházet content ne z her, ale prostě z úplně nějakého random prostě určitého hlediska. Budou tam vycházet vlogy, nějaké věci, budu tam dávat klipy, jelikož bych zase chtěl streamovat na Twitch, takže určitě tam nezapomeň dát follow a jo, to je všechno. Už o víkendu vždycky mám přístup ke svým počítači, jakoby od pátku do neděle, že jo, ale říkal jsem to tady prostě a hlavně v tu dobu mě ani nebavilo prostě cokoliv dělat na počítači prostě, jo. Já jsem spíš teda chodil ven, než abych prostě přišel, zapl komp a šel něco hrát prostě. Já jsem prostě šel ven, doteď jako chodím, víš co, ale hned se to k tomu dostanu prostě. Ke všemu. Takže to je asi tak, proč nevycházely videa. Vím, že jsem v posledním videu z Counter-Strike, mám pocit, že to bylo, říkal, že jsem zase back v plné síle, protože jsem si myslel, že už všechno bude v pohodě, ale ukázalo se, že ne, takže proto, jo, takže to se omlouvám. Teďka dokážu jako slíbit už, že fakt opět budou vycházet videa, jelikož je léto, máme 2 měsíce prostě volna, tak teďka fakt se pokusím aspoň do maximálně 1 týdne, 2 týdne, maximálně do 2, vydat minimálně 2 videa. Bude to strašně hard, ale bude mi to zvýšovat produktivitu jak svině. Takže musím se prostě nakopnout a jet pecky prostě, jo? Jako tomu bylo v zimě, třeba v lednu, já fakt nevím. Teďka bych asi přešel do té kapitoly, co se bude dít dál. Tak, co se bude dít dál?
videa budou. S tím jako můžete počítat, že videa budou. Ale potřebuju pomoc od vás. Potřebuju tam pomoct hlavně v tom, co mám prostě natáčet, jelikož není prostě co natáčet. Když se podíváš do českých trendů, prostě jediný fakt, co tam je, jsou prostě nějaký shorts, prostě tupý. A nedává to pomalu ani smysl. A když už tam jsou nějaký videa, tak jsou to totální prostě nic prostě, víš co, to prostě není content jakoby na můj kanál, tohle. Takže potřebuji od vás poradit, co chcete, abych natáčel, nebo jakoby prostě co chcete, na jakou hru se mám prostě třeba zaměřit, já nevím, ať už je to Fortnite, jo, Counter-Strike, nebo jakákoliv jiná hra, kterou jste viděli na mém kanále, tak bych potřeboval od vás do komentářů napsat, co by vás zajímalo úplně nejvíc. Protože Counter-Strike mě hodně baví, jo. Jenomže tady je prostě problém v tom, že Valve se prostě o tu hru nestará a furt tam prostě schytáš nějaký cheatery, víš co. Což je taky důvod, proč teďka zase dlouho nic nevyšlo z Counter-Strikeu. Bylo poslední video vyšlo, jo, to jo, ale teďka prostě, jo. Snažil jsem se pro vás natočit Road to Global Elite na Wingmanovi 2. Dopadlo to tak, že každou hru jsem tam potkal minimálně jednoho cheatera. Takže to jsem ani nevydal, protože to nemělo cenu. Teďka zase prostě jsem ztratil rank, všechno. Ale já jsem se odvážil a prostě ten global dáme. Takže sledujte naší journey a dáme to. Takže to bych potřeboval od vás poradit, co by vás asi tak úplně nejvíc zajímalo. Napište prosím do komentářů, fakt jako please. Protože já sám nevím prostě, co mám natáčet. Ono prostě jako něco navrhnout, natočit to prostě, nějaký dobrý nápad je fakt jako docela hard, jelikož kam musí tady prostě pískat ptáci teďka, ty. Já jsem se nechal ještě otevřený okno, dobře, ale teď prostě. Jak jsem říkal, prostě navrhnout nějaký dobrý nápad, aby to nebyl jenom takový ten klasický nudný gameplay, který prostě všichni známe. Je to prostě těžký něco jako vymyslet, jo, takže, nebo ne, že těžký. No prostě jsem chtěl jenom říct to, že není to tak těžký něco vymyslet, ale aby prostě ta audience, prostě aby to bavilo, že jo, to je na tom to nejtěžší. Takže asi tak. A to je asi tak všechno, co jsem tady chtěl říct, proč nevycházely videa. A chci teďka dodržet minimálně do 2 týdnů vydávat videa, jelikož mám přístup k počítači skoro furt teďka. Tak pojedeme a bude to super. Potřebuji přes tady to léto se nějak vyboostit. Jak se vyboostím, už to bude v klidu a pojedeme. Takže jo, já doufám, že se vám video líbilo. Točím ho docela díl, než jsem opravdu chtěl. Chtěl jsem ho natáčet ani ne třeba 5 minut, víš co, už to natáčím přes 10 minut. Ale dobrý, v pohodě, nic se neděje. Já doufám, že se vám video i tak líbilo. Dneska čekejte, nevím, kdy stihnu sestříhat tohle video, ale jelikož tohle je takový easy type sheet content, tak mám pocit, že v ten den, co to natáčím, tak by ještě mohlo vyjít. Takže dneska ještě budu točit jedno video, jak jsem řekl, 2 videa do 1, max 2 týdne. A jo, já se zase s vámi loučím, děkuju, že jste na mě počkali a u dalšího videa zase čus.